Já jsem asi zůstal trošku vejš. Hej, jsou tady dole na tom CSV do píče. No, já jsem v píči, tady mám prostě 4 týpky, já nevím, kde se mi tam vzali. Ne, nevidím. Tady, vole. Na CSV ode mě. Jeden mrtvej. Štít, dostal mě. Rašnul mě. Já už ho vidím. Rašnul mě a zabil mě, pičus. Je to je fresh new, jo? No jasně. Už ne. Jeep. Jede? Shit. Neměl nic prostě. Neměl pistole. Měl střel pistolí. Počkej, já bych nahodil medkit. Ještě jeden tam. To nečekal. Ještě jeden. Nevím. Nemá helmu. Já mám 1% a medkit. Zabazo, dobrý. Přežiješ? Jo. Je tady hned vedle. Trefil jsem ho. Pušnul mě. Díky tě a je tam, jezdí tady. Jo, pušnul. Vystupuje. Stojí v autě. Pojíždí. Vystoupil. Dobře ty. Je možný, že budou tady, no. A jo, přímo přede mnou přijelo policejní auto. Tady vystupuju. Pokudá s tím auto. Je v bílém bráku jeden. Minimálně jeden je v bílém bráku. Já mám tady jednoho v modrým. Vychází z modrýho a jde před modrý. Jo, vidím, běží se k autu. To vím, já kempím u toho policejního auta. Tak přímo to, tak v tom bráku u policejního auta je jeden. Je tady. Mrtvej. Co bylo? Jo, je v bílém. To možná, že je v bráku, jsem jen magor. Je na silnici, je. Čumí na mě. Tyve, dobře. Jako... Aha. Okay, ještě jednu. Náhodou nechceš, ne? No, nechci přijít. No možná jo, možná, nic. Pozdě. Si to pak se to může zmenšit na druhou stranu hor a... A tak tady necháme auto už? Tamhle jsou. Na jíst. Na jsou dva. A vidí o nás. Přistál jsem molotov. A granát. Jsi vpravo jeden. Názvu medkit. Mrtvej. Dobře. Vlevo jeden, píkuje. Píkuje tam. Já ho pušnu. Vyběhnu doprava. Ou, kámo, tohle bylo libový. Možný, že už má kámoše vevnitř, že jo, jedno. Právě. Já se dávám boty. Snávám korunu, brhomu. Je tady. Vzadu, úplně, u zadního vchodu. Počkej na mě, jdu tam ti pomoct. Mě hantí, že jo. A kde je venku? Vidím, hele, jsem už u tebe, kde je? Je se mnou vysvětí. Je mrtvej. Mám 5. Zkus to. Jsem mrtvej. 2, 1. Ha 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 ha.